A kromě nevím, jestli jsem někoho zapomněl, co měl dělat, krátkodobá je krátkodobá. Tak prej máme zahrát blůry místo lidovky. No tak vždycky. A nebo obě dvě, jo? Tak jo, tak teď lidovku, jo? A Spadně nás těch si dozvíte. A bych rád věnoval příteli Michelovi, který je bohužel na odpoledně nestihne to, tak tematicky jsme se zvolili. Když já jsem šel spolu s paní Tokiova, Michel pro tebe. Tak pojďte s náma spolu.